Velký příběh vášní, úkladů a mocenských zápasů začíná v roce 48 před Kristem. Řím se závratnou rychlostí mění z barbarského města v mocnou říši. Sláva Egypta je naproti tomu zaváta jemným pouštním pískem. Zemi pyramid, dávných svědků éry faraonů, vládnou již několik staletí Ptolemájovci, následníci Alexandra Velikého. Kde si v královském paláci pod ochranou spánku a bohyně Isis odpočívá Ptolemájova sestra Kleopatra, toho jména sedmá. Jak supy kolem trůnu krouží.